Tak na co? A sestřičko, udělejte si pohov. Jako doma, jako doma. Aspoň si uděláte chvilku pohodlí. Ale no, no, přeci mi nedáte košem. Taková mladá a hezká. Líbám ženy vás tak rád, až sám. Tak dobře, vypiju a půjdu. No, na zdraví. Kam spěcháte? Tohle mi přeci neuděláte. Na tuhle tu chvilku čekám od toho momentu, co jsem vás poprvé uviděl. Když jsme tu sami přece. Sami dva. V životě je tak málo radosti. No, trošku vás pomazlím, vždyť vám to nic neudělá. Lásko, bože, lásko, kde... Tak na tohle já tady nejsem, pane Krákora. Jak to, že nejseš, Maruško? Jsi přeci zdravotnice a ta pomáhá lidem. Tak buď trošku lidská. Když se snad spolu můžeme domluvit. Pane Krákora, nechte mě. Nenechám. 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 Sakra! Jestli se dohřeju, tak tě přihřeju. To bych to bylo, aby se hajnej nezahřál. Nevíš, co je svět? Jsi mladá. Budeš koukat, co hajní dovedou. A jak to dovedou. Pane Krákora, nechte toho. Nedělejte to. Nebo to na vás všechno řeknu panu doktorovi. A babi, a vaší ženě taky. Kde pak? Nic neřekneš. Jen počkej, až se mnou budeš v ráji. Zpívat budeš. Prosím vás, ne. Ano, ano. Pane Krákora? Vidíte, vidíte. Neříkal pan doktor, abyste schodil ty kila? Dejte mi aspoň to štamprdle. Kde pak? Ani nápad. A žádný rozčilování. Žádný vyskakování. Už to není pro vás, sám to vidíte. A dietu. Nebo to na vás opravdu řeknu. Všecko. Jo, a co lékařský tajemství? Jo, jo. Pane Krákora. Otec.